Takže čau lidi, já jsem Nostep.cz a vítám vás u nového videa. Tohle je video, úvodní video takový mého kanálu. Sakra, pardon. Úvodní video tohle kanálu a bude to ohledně toho, že já jsem už měl jeden kanál a dlouho jsem to nenatáčel, takže jsem ho zrušil. A našel jsem jednoho člověka, kdo mi bude pomáhat s těma videama. Ale nebude nikdy ve videu. Možná někdy, ale to vynecháme. Takže vítejte na kanálu Game Team. Úvodní video, první série, první video, první gameplay a teda. Tohle je můj server Megalen.cz. Můžete sem někdy přijít. Je to fajn parta, no. Prostě lidi, pojďte, jsme tu fajn. Takže jo. Dneska tady bude čistka A týmu, takže dneska nevím, jestli sem budete zrovna chtít, ale hledáme brodry a komandery a zatím co takové, budeme prostě na tomhle Game budeme prostě natáčet, možná to bude i někdo jiný, uvidíme. Mám jednoho kámoše, kdo mi bude pomáhat, takže je to vlastně můj takový zástupce tady na tomhle serveru. Tenhle server, tady se tady hodně velký změny, takže nebojte, je tu hodně věcí, já to tady dělal, je to ničo. No je jedno, takže já bych se s vámi asi takhle rozloučil, intro se chystá, bude, outro taky, zatím tohle je takový začáteční video. Já jsem chuť něco udělat, neviděl jsem se, tak jsem prostě natočil video. Nemějte to za zlý. Napište, co byste jakoby chtěli takhle do videa, do budoucna, takže tak no, prostě a co bych tak ještě zmínil, no, tak já nevím, no, na tomhle serveru máte full přístup, takže určitě dostanete hned ze začátku membra, nám je to jedno, takže čau. Takže bych se mohl tak asi rozloučit, takže what? No nic no. Ale, ani si ty. No nic. Čus lidi a zase někdy uvidím, možná teď hned natočím nějakou sérii, uvidím. Takže zase někdy čus, bus, lidi.